Co se stalo? Vždyť už se ti týden nemůžu dovolat. No, měl jsem dost práce. Hele, nedělej ze mě blbku, prosím tě, jo? Čas na jednu pitomou zprávu by si snad našel, ne? No, vidíš, a nenašel. Hele, víš, že nejsem žádná stíhačka. Ale normálně stačilo říct třeba, já nevím, Zlato, mám toho moc, dej mi pár dní, pak se ti budu zase věnovat. Zlato, mám toho moc, dej mi pár dní a pak hele, se ti budu zase... Hele, takhle to fakt nemá cenu. To ti vážně tak otravuju? Ale neotravuješ, Bibi. No tak proč se mě najednou tak odstřih? Chápeš, jak si třeba já připadám? Jestli ti nestojím ani za pitomou zprávu, tak to fakt mezi náma nemá smysl. Máš pravdu. Ty mi teď jako říkáš, že je konec, jo? Řekla jsi to první. Jestli mi nestojíš ani za jednu SMSku, tak to opravdu asi smysl nemá. A vzhledem k tomu, že jsem ti tu pitomou SMSku ani nenapsal... Dobře, tak já s tebou souhlasím, pojďme si na to vykašlat. Takhle ty mluvíš o našem vztahu? No vztah to je docela silný slovo, ale co jsi vlastně čekala? Že sem přiběhneš, sezveš mě, řekneš mi, co ti mám psát, kdy ti to mám psát a budeme v pohodě? No promiň, ale na tohle nemám sílu ani čas, nezlob se. Fajn. Ale víš co? Ty se mnou nerozcházíš, to já dávám kopačky tobě!